Dámy a pánové, vítám vás u videa, kde si společně rozebereme příběh filmu Assassin's Creed. Ten film žádný příběh nemá, díky to je vše, naschledanou, uvidíme se u dalšího videa, čau. Nevážně, hele, ten film má tak strašně slabý příběh, ale tak strašně slabý, že se skoro nedá ani o nějakým příběhu mluvit. Hele, když to porovnám s hrou, OK, Assassin's Creed jednička jako hra, měla taky celkem slabý příběh, to je pravda. A i gameplay byl, ruku na srdce, docela repetitivní, stereotypní, hodně věcí se tam opakovalo. Jenomže ta hra byla úžasná v jedné věci. Dokázala docela dobře vysvětlit asasinskou a templářskou filozofii. To zdůrazňuju, protože díky právě tady téhleté věci, pro mě, ta hra byla zajímavá. Já si ji kdykoliv rád zahraju znova, právě kvůli tomu, že popisuje tohle. A hádejte co, ten film přesně tohle nedělá. Ta hra by celkem stála za pytel, kdyby nedokázala vysvětlovat asasinskou filozofii. Díky tomu je to perfektní hra a mám ji furt rád. Díky této jedné věci. Ale ten film se o to ani nesnaží. Jasně chápu, je tam málo prostoru. Je to konec konců, já nevím, to má 2 hodiny a něco cca. Jenomže, kdyby ten film nestrácil tolik času nekonečnýma akčníma scénama a chvílema, kdy se hlavní hrdina chová jako kokot, tak kdyby ten film nestrácel čas tady tímhle, tak se mu tam perfektně mohly vejít tady tyhle filozofické debaty a disputace a hlavně smysluplný dialogy mezi postavama, které v tomto filmu by the way taky docela chyběly. Myslím si to jedna věc, ten film je nudnej v mnoha ohledech. Dobře, zachraňuje to, jak jsem říkal v recenzi, atmosféra. A dobře, ty akční scény vypadají celkem dobře, to je fakt, jo, ale jsou kurevsky dlouhý, což je trošku problém. Ale z hlediska atmosféry a nějakého celkového pojetí je to celkem, no prostě průměrný film, to už jsem řekl. Hele, popojdeme dál. Já bych tady dál rozebral, nebo chtěl dál rozebírat ty jednotlivé příběhové linie. Ono se to skládá ze dvou. Máme tady příběhovou linii v přítomnosti a v minulosti. Ono je trošičku divný, že zvolili zrovna přítomnost, protože Assassin's Creed v době svého vzniku se odehrává kousek v budoucnosti pár let dopředu, ale to je teďka detail. Ale co se týče minulosti, tak tady vidím několik problémů. Bylo to strašně krátký a strašně osekaný. Hlavně to bylo strašně osekaný, protože ten film se z větší části odehrává v přítomnosti, což bohužel je docela velký problém. Hodně velký problém z hlediska nějakého celkového vyznění. Jistě víte, že hry se odehrávají většinově v minulosti. A ruku na srdce, použiju znovu výraz ruku na srdce, tím samozřejmě myslím, že kurva ano, kdyby to bylo obrácně, kdybychom viděli víc té minulosti, tak by možná i to hodnocení bylo vyšší, protože ta minulost byla zpracovaná fakt geniálně. Pozor, když říkám geniálně, tak myslím geniálně to, co jsem viděl. Ne to, co jsem slyšel a ne, když jsem nad tím musel přemýšlet, jo? To, že to bylo naprosto geniální vystihnutí a postihnutí historického Španělska, to se mi fakt líbilo. Ale to, že asasíni se chovali jako kreténi a templáři byli debilové a že všechny vedlejší postavy byly debilové, do by the way to platilo ještě taky v té přítomnostní linii, ale k té se ještě dostanu. Hele, hlavní záplatka se točila kolem toho, že sultán z Granady má Piece of Eden, jablko ráje. Nebo úlomek ráje, chcete-li. Co udělal on v dané situaci? Celé Španělsko bylo víceméně po rekognisce obsazený templářema, křesťanama. On vládl jen v Granadě a řekl si, OK, teď asi dobijou Granadu, tak musím někam deportovat svého syna, aby ho nedostali. No tak neudělá to, že by ho třeba poslal do Afriky, kde byli muslimové, nebo k nějakému spřátelnému kmeni někde v Africe, nebo kdekoliv v muslimském světě. On udělá to, že toho syna někde schová. Někam úplně do prdele ve Španělsku, nenechá ho hlídat. No navíc se očividně znal s asasínama, toho taky do prdele nenapadlo ho svěřit asasínům. Místo toho ho do prdele narval do nějaký vesnice a tam ho samozřejmě templáři našli a díky tomu ho mohli vydírat, protože po něm chtěli Piece of Eden, úlomek ráje. Kurva, to je tak debilní zápletka, a tak kurevsky debilní. I některý pornofilmy mají podle mě lepší zápletku, než je tady tohleto. A to si nedělám prdel, to myslím vážně. Kdybych vzal nějakého náhodného člověka, který píše fanfikce, tak věřím tomu, že on mi dá dohromady lepší zápletku a lepší příběh, fakt. Dobrý.
Příběhová linie stala za hovno. V té minulosti, bohužel. Ale to není ještě zdaleka všechno. Neuvěřitelný množství fuck logic momentů. Neuvěřitelný. Začalo to hnedka úplně na začátku. Asasíni mají taktiku zaútoč, uteč. Je to tak? Zaútočit, utéct. Ano, zaútočit, utéct. Říká se tomu, myslím, cyklický boj. By the way, z hlediska bitevní taktiky to hodně používá jízda. Udeřit, stáhnout se. Je to docela destruktivní. Teda, prosím vás, hovoříme o minulosti. Používala to jízda. Dneska jako jízda, nevím, kdo by chtěl bojovat s jízdou v dnešních dobách. I 50 let zpátky, ale to je detail, prosím vás. Cyklický úder je užitečný, když je vás třeba taky málo a bojujete partizánsky. Asasíni často používali gerila styl boje, protože zautočili někoho, odkrouhli a ustoupili. Dobře, tady byl případ, že bylo potřeba někoho zachránit. Ale očividně, kdyby to pojeli nějak taktičtěji, tak mohli zabít vůdce toho útoku nebo vůdce té hledací akce. Nebo nějaký naházet kouřový bomby, protože je očividně měli. A v základu chaosu, nebo obecně způsobit nějaký chaos, že by něco zapálili a vyhodili do povětří. A v tom chaosu utéct. Asasíni jsou mistři ve skrývání, takže kdyby ho popadli toho chlapíka, toho kluka, co, syna sultana z Granady, kdyby ho popadli a utekli s ním a někam někde se zdejchli, tak by je templáři nedostali. No bohužel je napadlo to, že udělali sebevražednou akci, nechali se z větší části pozabíjet a pak ujížděli na povozu někam do prdele a následovala super hustá mega akční scéna, kdy tam poskakovali po jedoucích vozech a šarmovali, mlátili se spolu. Zbytečná ztráta času, fakt. Zřejmě nás to mě přivádí k dalšímu fakt logic momentu. Byla tam scéna, to jste hádám asi všichni viděli, kdo ne, tak nevím, proč se díváte na video o spoilerech, ale OK. Byla tam scéna, kdy se vůz řítí ke skále. Byl tam takový kanion, kurevský hluboký, a cesta, po které ten vůz jel, odbočila před tím kanionem a vedla někam úplně dozadu pryč. No, tak co byste udělali, když jedete na rychle jedoucím koňským spřežením? Co byste udělali? No třeba já bych se pokusil to nějak vybrat, tu zatáčku, po případě, kdyby očividně hrozila kolize, tak bych asi vyskočil. Co udělali oni? Oni vypřáhli ten vůz, koně dál pokračovali po té cestě a oni s tím vozem kurva sletěli ze skály dolů, do toho skurveného kanionu. To oni udělali a zůstali takhle vyslet z nějaký lano. Hele, co se týče šance na přežití, tak podle mě bych líp dopadl, kdybych vyskočil z jedoucího vozu. Dobře, já osobně bych si přelámal dáty, ale asasíni jakožto mistři kaskadéři, těm by se asi moc nestalo. Dobře, nevím, jak by to dopadlo s tím klukem, ten by se asi hnáty přelámal, ale podle mě by to dopadlo furt líp, než se zřítit ze skály. Jaká je pravděpodobnost, že hodíte kotvu a zaháknete se a zůstanete viset? Jakou máte takhle pravděpodobnost na přežití? Podle mě dost malou. Spočítal bych tvoje šance na přežití, ale nelíbilo by se ti to. Tolik robot Mervin, nebo Marvin, teďka nevím, jaký čtení preferujete. Prosím vás, tohle nebyla ani zdaleka jedinej fuck logic moment v tomhletom filmu. Kam mi paměť sahá, tak se furt děli nějaký sračky. Třeba to byla hnedka další scéna. No tak byl rozstříhaný, chvilku byl člověk v minulosti, chvilku v budoucnosti, trošku jako by to psal Jana Zimmerman, ale víte, doufám, že teďka víte, na jakou hru narážím. Nemý bobeš. Každopádně, byla tam jedna úžasná scéna, kdy oni utíkali ze zajetí. Templářského zajetí. No tak, jenom by si řekl, že když už dokázali utéct, tak mohli zdrhnout, dokud byli kurva připoutaní ve vězení. A to by bylo úplně v pohodě. Mohli zachránit i toho mentora, který ho pak upálili. Templáři samozřejmě. No. Oni schválně čekali, až se dostanou do prostřed arény, která je kurva obklopená strážema ze všech stran, a až potom zdrhli hezky po střechách v rámci jedné dlouhé kurevské akční scény, která byla tak dlouhá, až byla kurva nudná, i když vypadala celkem hezky. Prosím vás, ale to není hlavní fakt logic tady téhleté scény. Ten byl někde úplně jinde. Jak jsem říkal, tak celá ta skurvená arena, nebo co to bylo, byla obklopená strážema, nebo strážemi, no prostě vojákama. Nikdo z nich neměl ani kuš, ani luk, nic střelného. No tak ono by to bylo asi celkem jednoduché, když se někdo pokouší o útěk, tak ho odstřelit, konec filmu, závěrečné titulky. Jenomže, až oni utíkali, tak až tehdy oni měli něco střelného, něco palného, nestřelného. Tam lítali šipky, lítali šípy, oni tam občas někoho taky odkouli, protože nějakýmu tomu stáž, co vy, nějakýmu tomu vojákovi sebrali luk, ti asasíni,
což byl taky by the way jediný moment, kdy někdo někoho zabil pomocí střelné zbraně v tomhletom filmu. A to mluvím o té minulostní linii. Kurva, viděli jste film Shrek 1? Mě by ani ve studiu napadlo, že očividně Lord Farquaad bude, nebo on vlastně nebyl král, že jo, tak prostě Farquaad, že bude chytřejší než templáři. No. Ne, dobrý, prosím vás. To taky není zdaleka veškerý fakt logic, o kterým bych tady mohl mluvit. Ale dobrý, přesuneme se už z té minulostní příběhové linie, protože tam se už nic moc víc nestalo, co by stálo za zmínku. A dobrý, byly tam ještě nějaký momenty, které mě přišly úplně úděsný, ale už je nezvládám popisovat. Fakt, přesuneme se do přítomnosti. Sračka. Pardon, mluvím o tom příběhu. Ten fakt byl úplně kurevský. Hele, tam šlo o to, že templáři očividně šli po té konkrétní genetické paměti jednoho rodu asasinského. No, co s tím? Jak templářům zabránit, aby získali tady tuto genetickou paměť? No, jsou dvě možnosti. Buď zabít všechny, kteří to konkrétní DNA mají. To je jedna možnost. Druhá, ochránit všechny, kteří tady tohoto DNA mají. Proč dneska kurva koktám? To je asi tím, že z tohohle filmu jsem dostal úplnej tik. Z toho příběhu, fakt. Hele, co ten film udělal? Ten film udělal něco mezi. Zabili matku hlavního hrdiny, asasíny. By the way, ten asasín, co jí zabil, byl její vlastní manžel, takže... otec hlavního hrdiny, takže... But, no, ok, to DNA bylo očividně z matčiny strany. Ta genetická paměť, ve které ta byla v rámci toho DNA. No, to mohl zabít i svého syna, že jo? Protože potom by templáři ostrouvali, no ale... on považoval za geniální nechat ho utéct a nechat ho dělat nějaký píčoviny, fakt. No, potom ho zavřeli, šoupli na popravčí. Samozřejmě tomu dneska neříká elektrický křeslo, to je injekce, že jo? Injekce dožil. By the way, jedna úžasná věc, jak ho měli popravit injekcí toho hlavního hrdinu. A potom ho samozřejmě dostali templáři, protože to byla předstíraná poprava, očividně mu podali nějaký sedativum. Jenomže... když jsem viděl tu trubičku, jak tam teče, nevím, jestli tomu prostě říká, hadička, jak do něj teče ta chemikálie, tak tam byla asi takhle dlouhá vzduchová bublina. Já myslím, že pokud se trošičku vyznáte v medicíně, tak jako mám silný pocit, že tady by asi docela hrozila hezká srdeční embolie. Tam teďka záležel, kam mu to píchli. Já už mám zdrávku za sebou už několik let, takže to tak dobře nepamatuju, ale... kdyby dostal srdeční emboli, jakože podle délky té bubliny by fakt dostat mohl. Opravte mě, jestli se pletu. Jo, tak to by templáři hezky ostrouhali. No a by the way, i kdyby ho fakt měli popravit, tak srdeční embolie... způsobit srdeční embolii není cíl popravit. To je nějaká chemikálie, která toho člověka má popravit bezbolestně, jestli se nepletu na embolie, to je takový... Takže hlavní hrdina měl být mrtvý, to je jedna věc. Druhá věc je, že... zatímco v minulosti, v té minulostní příběhové linii, se strašně času spotřebovalo tím, že tam byly kurevský dlouhý akční scény, tak tady se kurevský času spotřebovalo tím, že se hlavní hrdina chovala jako debil, anebo že tam byly prázdný dialogy. Ne, prostě... jediné napadá, jak bych to popsal slušně, protože to bylo tak... zabít toho, kdo to psal, fakt zabít. A bolestivě zabít. Prosím vás... za naprosto kretenský moment považuji závěr toho filmu. Za naprosto kretenský moment. Pozor. Ještě jeden kretenský moment byl, že templáři očividně byli tak blbí, že nechali svoje zajatce chodit volně po budově, ukrást někde historické zbraně a domluvat se na spouře. Jako byly tam kamery, očividně nějaké odposlouchávací zařízení. Kdyby byly všechny vězení na světě zabezpečený tak, jak bylo zabezpečený Abstergo v tomhle filmu, tak je všude kurevská kriminalita, protože by vězni permanentně utíkali. To je jedna věc, která mě přišla úplně kurevská v rámci tady téhleté budoucnostní, přítomnostní příběhové linie. Úplný závěr toho filmu to byla taková píčovina. Prosím vás, tam došlo k dialogu mezi Kalem, co by hlavním hrdinou, a Sofií, bla bla bla. Tady bylo kurva jasný, že on jde zabít jejího otce. Ta scéna nemohla vypovídat o něčem jiným. A ona ho nechala jít. Člověk si řekl, aha, zbouřila se proti templářům, fajn.
No a stalo se to, že Clark Kal odkrouhl Jeremy Ironse, podřízil, což je zajímavá věc, protože by mě ve studiu napadlo, že Hidden Blade je dobrý k tomu, aby člověk někoho podřízil. Jako naopak, když máte takhle čepel, tak jako s tím se podřezává docela blbě, ale OK. Taky tam nebyla žádná krev, to jsem říkal v té recenzi, že mě to hrozně sralo, ta cenzura tam. Koukejte na mě, já už toho mám fakt tíky z tohohle filmu. OK, fajn. Její otec je tuhej a ona, takhle příběh jedné mrtvole, známá klasická scéna, někdo vám umřel, jo, a vy na ní takhle koukáte, samozřejmě jste z toho rozhození. Ona biologicky být neměla, protože ano, počítala s tím, že Kal zabije jejího otce. Jenomže ona byla rozhozená a dokonce řekla, že oni jako templáři, jako její kolegové, mají ty asasiny dostat a ona, že chce hlavní hrdinu sama pro sebe. Jak někdo může být takovej debil? Já nevím, co kurva ona čekala, že Kal s jejím otcem udělá. Že mu vezme Beast of Eden a pak s ním půjde na zmrzlinu, nebo co do prdele? Ne, fakt do píči, tohle fakt ne. Chci vás, je tady ještě jedna věc, o které bych chtěl mluvit. A to je Animus v rámci tohohle filmu, ale na to si nachystám samostatný video, protože bych to chtěl zpracovat nějak trošičku exaktněji. Tohle video prosím vás berte jako takovou mou reakci na ten příběh, který byl fakt kurevsky na hovno, v mnoha ohledech. Ten film jako celek působil docela dobře, proto jsem tomu dal 5 z 10, je to průměrný film, absolutně průměrný film. Ale kdybych měl hodnotit ten příběh samostatně, tak dám tak maximálně 2 z 10, možná ani ne. Fakt ne, ne, ne. Jestli chcete dělat... Vážení, řeknu to jinak, vážení a milí tvůrci filmu, když už chcete dělat film podle hry, tak se kurva nevyserte na scénář nebo si najměte někoho, kdo nepíše jako absolutní debil. Fakt.